get some tequila. Nee. Takže Bazen a Diamas, vítám u dalšího videa a dneska tady máme Ask. Ano, po dlouhý době asi je to divný, ale je opravdu velký problém pro mě vymyslet, co bych měla natáčet na sesku. Takže i takhle z pohledu vás tě požádat. Že pokud máte nějaký nápady, nebo co byste prostě chtěli vidět, abyste to napsali pod tohle video, protože fakt začínám být ztracená a aktulky lidi přestávají bavit, což se ani nedivím. Ale prostě ze seska je strašně těžký pro mě něco jako natáčet. Kort jako natáčet, jak třeba trénuju koně, to mi přijde takový jakoby, já nevím, nezajímavý. Takže bych byla ráda, kdybyste napsali, co byste chtěli vidět a podle toho se zkusím zařídit. S tím, že taky mám v plánu a chci rozjet novou hru natáčet, chtěla bych dotočit Tomb Raidera. Ale teď jsem chtěla natočit ten Ask, protože si zase říkám, že je to takový rychlejší než jako u Tomb Raideru a tak. A asi se vrhneme na ty otázky, budou to namátkou z starého příspěvku, takže tak. Tak, první otázku máme, jaká je tvoje oblíbená písnička, popřípadě jestli je nějaký, jak to říct, jestli je nějaký prostě playlist, kde mám písničky. Na YouTube je, ale v tuto chvíli už není aktuální, takže pokud byste chtěli vidět, co poslouchám, byste museli přijít asi na Discord a požádat, že bych vám poslala odkaz ze Spotify, nebo teoreticky ten odkaz můžu dát teď tady do popisku videa, takže pokud byste měli zájem, tak byste se mohli podívat, co jako nějak tak poslouchám. Ale já poslouchám hodně toho asi. Jakože většinu stylů bych řekla, mě moc ani jako nevadí nějaký určitý písničky, já jsem schopná asi poslouchat všechno, pokud to fakt není tvrdý metal. Tak, další otázka je, jestli koukám na fanoušky, kanály fanoušků. A upřímně, já teďko na kově sesel scénku fakt moc nesleduju, protože mi to úplně nic neříká, nevím, nějak mě to asi nebaví, řekněme. Ale občas tak jako když třeba koukám na nějaký MV nebo něco takového, k čemu se občas dostanu, tak je teoreticky možný, že na nějaký narazím. Ale že bych přímo šla a úplně klikala na komentáře a vyhledávali fanoušků kanály, tak asi úplně ne. Nevím, no, nevím, jestli by mi to úplně, jakoby, jak to říct. Prostě říkám, no, mě to moc nebaví sledovat sesko, takže je to takový... Neplánuji zase natáčet nějakou hru. Říkám, to, na to jsem odpověděla ze začátku. Konkrétně chci natáčet The Walking Dead. A jelikož mám obě dvě ty série koupený, tak a chtěla jsem tu hru podpořit, takže jsem si to koupila, navíc to bylo ve slevě, takže tak. Nevím, jestli by Yitis šla do toho, že bychom natáčeli Don't Starve, ale to si nemyslím asi. Ale možný je všechno. Oblíbený, teď máme takovou sekci jako o lolku. Já vím, že většina z vás jako lolku nehraje, co jsem si všimla, tak v Natka Family na Discordu určitě se připojte. Protože teď tam dost často voláme, takže tak. Ohledně lolka, už jsem to učila pár lidí, nevím, jestli jsem jim nějak pomohla, ale nějaký ty základy dokážu říct, popřípadě něco poradit, než bych byla nějaký skvělý hráč, to spíš opak, já jsem hrozně nešikovná na to, ale nějaký základy bych tam asi dala, takže tak. K lolku to už ani nevím, jak jsem se k němu dostala, nějak tak asi s N jsme prostě se tak jako vyhecovali, jakože hej, dáme lolko. A prostě achievement unlocked. Dobře, to jsem ani nevěděla. Ale tak ani jsem, jak to mám říct, prostě... My jsme se začátku lolko strašně jako trolili, jo. My jsme si z toho dělali strašnou srandu. Protože nás hrozně jako triggerovalo, že než dojdete zpátky na svoji lineu, takže to trvá strašně dlouho, tak z toho jsme si dělali srandu. Jinak koukám, že podle mě upravili to, že zase vadí, že máte červenýho smajlíka, protože jinak to nechápu. Jelikož... Fakt jakoby jedu pomalu, mi připadá, nebo mám nějaký špatný set, nebo... Nevím. Tak, a další otázka tam je, jakýho mám oblíbenýho šempa. Já mám asi nejradši Xayu, ale teďko je takový období, že ADCčka jsou asi na tři věci, kvůli tomu, že měnili předměty. Ale jinak pak hraju teďkon za Ahrinu hodně, za Luxku a včera jsem hrála Lulu. A tak, a učila jsem Min a Adu, takže říkám, že jako kdybyste měli zájem, tak určitě není problém, když přijdete na Natka Family a najdou se lidi, kteří vám to měli rádi, vysvětlej. Takže tak.
A to asi dost olku, protože to je hrozně mimo lidi, co asi jako mě sledují, takže to spíš byla taková odbočka. Proč se nechceš odhalit, když jsi dělala sraz? To je docela zajímavá otázka. Spíš já nemám potřebu, není to tak, že se nechci odhalit, ale já nemám potřebu se ukazovat na internetu. Dobře, když jde prostě o reálný styk, řekněme, tak to mě to zase tak jakoby nevadí, jenom prostě nemám potřebu se ukazovat ve videí. Kdybych dávala do videí webkameru, tak spíš bude opak, že by na to lidi nekoukali, protože by se mě lekli, takže nepotřebuju vystavovat svoji ošklivou tvář na internetu. Takže asi takový je důvod. No, takže tak. Kort, ještě jakoby, já nevím, když už jsem třeba teďkon v Praze studovala a tak a byla jsem v metru, tak kolikrát na mě jako holčiny úplně tak jako divně koukaly a nevím, jestli jako koukaly, co mám na sobě, jo, protože často nosím prostě sukně a košile, tak nevím, jestli jako na mě tak zvláštně koukaly, jako co mám na sobě, nebo jako nevím, přišlo mi to takový divný a kolikrát jsem měla pocit, že mě fakt sleduje a někdo si říkal, že víš, jako takový to, ježiš, to tu znám, nebo co to je, víš, takový ten nepříjemný pocit, ale člověk už začíná být tak jako paranoidní a kdybych asi se odhalila na internetu, tak to bude fakt už jako fest a já nevím, představa, že mě někdo zastaví na ulici a bude si chtít povídat, prostě, já nevím, mě to jako by svým způsobem děsí, protože já jsem jako introvert v reálném světě a to hrozně velký, takže to je prostě takový asi nepředstavitelný, bych řekla. Barva vlasů a očí. Já mám teda, já jsem brunetka a mám modré oči. Já teda, modré oči, to je úplně best. Nejvíc vždycky jsem chtěla modré oči, takže jsem ráda, že mám modré oči. Ale je pravda, že zelený oči má málo lidí a je to hezký nahoru. Ale říkám, já mám ráda modrý. Maxišku! Tak kolik ti je? V tuto chvíli mi je 16. Budeš natáčet někdy do 74. To asi ne, protože si myslím, že by se to hodně sekalo. Každopádně v tuhletu chvíli chodím na brigádu. Tak pardon, jsem musela dělat střih. V tuhletu chvíli chodím na brigádu, takže jde o to, že si vydělávám na nový počítač. Snažím se o to už nějakou dobu, řekněme. Proto kdo jsou bystřejší, tak asi pochopili, co jsem udělala. Takže tak, řekněme, že ty částce, kterou potřebuji, jsem hodně blízko. A pokud mi ta brigáda dá těch peněz, který jakoby máma řekla, nebo co mi tak slibovali, tak si myslím, že by to mohlo být fajn a že by to mohlo být za chvilku. Ale jde o to, že teď kvůli bitcoinům, tak jsou drahý prostě věci, třeba grafické karty jsou dvakrát dražší, než normálně jsou. Takže postavit si počítač v tuhletu chvíli je strašně nevýhodný. Ale no, uvidíme. Tvoje nejoblíbenější jídlo. To je hrozně taková otázka. Upřímně, já nejoblíbenější jídlo nemám asi. Nebo je to takový, nevím, asi nemám nejoblíbenější jídlo, fakt nevím. Když přemýšlím, ale jakoby já toho s ním celkem dost, ale zároveň jsou taky takový jídla, kterýma se jako vyhejbám, což asi máme každý, ale nedokážu fakt říct oblíbený jídlo, asi je to divný, ale prostě já jsem se teďkon s jídlem úplně odloučila, protože můj styl fungování fungoval tak, že ráno jsem nejedla, jídelna jakoby byla u školy, ale úplně ne. Takže jsem chodila se jenom pro pečivo prostě, jo, takže jsem třeba, já nevím, snědla rohlík k obědu a pak až ze školy jsem prostě přijela třeba v 6 hodin a něco jsem snědla, ale něco ne jako moc, takže jakoby nevím, já jsem se od jídla dost oddálila. Tak jo, a tohle by bylo všechno. Ne. Tak jo, a tohle by bylo všechno k tomuhle asku. Bylo to takový asi chaotický. Myslím si, že tady ty asky by asi šly, protože nic jiného nevím, co bych chtěla natáčet, takže určitě můžete házet otázky dolů do komentářů a koukneme se na to příště. Může to být třeba klidně něco osobnějšího, či prostě co vás zajímá ohledně mě a tak. Tak já ještě jednou zopakuju, abyste mi prosím napsali do komentářů, co bych tady měla natáčet, co byste ode mě chtěli vidět, protože je to pro mě strašně důležitý, aby byly nějaký, řekněme, častější videa nebo nějaký přesnější, protože to bude fakt potřeba. A navíc chci vědět, co byste ode mě chtěli vidět. Plus určitě se stavte na ten server Natka Family, máte to v popisku videa. A jo, to bude všechno. A já se tady s vámi rozloučím, doufám, že se vám tohleto kratší videjko líbilo, nebo nevím, jak bude dlouhý. No a jo, to bude všechno, děkuji, že jste se dívali a zatím čus! Don't ever forget your golden. I will find the light in your
soul.